Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac Rebirth. V dnešním díle už nás nečeká nic jiného než blbej item hunt. To znamená, že potřebujeme One Up, Transcendence, Candle, Sacred Heart, Stopwatch a Godhead. To jsou jediný itemy, které nám chybí a přitom Godhead je strašně super, protože je jenom v andělských. Takže to se mi nelíbí. O, penízky, krás. Asi trošku přisunu víc klávesnici, mám jí moc daleko od sebe. Mám si ho vzít? Vezmem si ho. No nepochybně si ho vezmem. Dobrý předmět. Minimálně kvůli tomu, že můžeme najít tajnou, dostaneme se tam, kam bychom se dostali jenom s bombičkou. Pokud nepočítám tajný, třeba sem. Tak bacha. Tak máme dost peněz. To je docela dobrý. A co máme tady dole? Tady jsou hnusy. Tam stačí jeden hnus teda jenom. A půjdeme se podívat do další místnosti, kde je dost peněz. Ježiši. Ty pavouci jsou teď momentálně asi nejhorší věc, kterou jsme tady mohli... Hele ho! Máme tady tajnou. U který se nepochybně půjdu podívat. Ale mezi... Než... O, pozor. Ale až to tady celý rozmlátím. Tak. Kde člověk... blbec. Našel jsem jí. Jo, byla tam. Viděli jste jí? Já jo, ale pozdě. Tak, jdeme se podívat sem. Co to tady máme? Ipekak! Tak ten já si vezmu s dovolením. S tím to bude prča. Dobrý, super. Takže to doopravdy měnit nebudu. Tady to je hodně dobrá věc kvůli tomu, že se můžeme dostat do tajných. Přesně takhle. Kde jsou takovýhle super věci. Dobrý, to je jenom černá moucha, ta na lidi nejde. Tohle je taky černá moucha, ta na lidi nejde. A tohle je pilulka, tam půjde do lidí možná, tak, tak. Pum, další pilulka, taky uvidím. Tohle pilulka, jsme někde úplně mimoň. Jsem si schválně přitáhl, že jo, samozřejmě. 25ák! A ten já si vezmu, protože budeme moc nakupovat v obchodu a nebudeme na to muset koukat. Takže to je zatím velmi, velmi, velmi zajímavý, ale my jsme tady dole měli ještě jednu pilulku. Tu si necháme na bose. Byla tam? Naše tajna? Paralysis, takže tu asi ne. To je dobrý. Lemon Party. A? Are you wizard? Tak tohle je ultra hnusný. Tak to je hodně, hodně hnusný. Tady máme telepilulku, kterou si můžeme jakoby vzít. Nic se nestane asi. A my budeme pokračovat tady nahoru. No počkat. Máme vlastně Are You Wizard. To se hrozně špatně střílí. A tak jako dá se to, jo, ale... On zrovna nadskočil. Pavouk zlá, pavouk zlá, zlá pavouk. Jo, už střílíme normálně. Když nebudeš skákat, tak tě i zabiju. Tak. A víte, co je zvláštní? Máme 51 peněz a jsme v prvním, vlastně... V prvním patře. Tak, tady uvidíme, jestli dostaneme něco pěkného, což je speed. Nevím, zkusíme vyměnit. Tady máme range, ten je horší. Takže já si dojdu ještě pro baterku. A ta byla na druhé straně. Dobrý, jsem jenom trošku magor. A ještě tady zničíme tohle. A mě tohodle. Tady měl v sobě jenom kostičky. No ne, že bych se divil, jako, ale mohlo tam být něco lepšího. Nebylo. Protože do obchodu se nedostaneme, což je docela škoda. Vyměníme, hele,
health up, ten se hodí pro ďábelský, že jo, ale my potřebujeme andělskou. Což bude asi ten největší problém tady, no. Yeah. Jak jsem to udělal? Divíte se? No, já vlastně ani ne. Ale oni se diví, určitě. Příšerky, ty jsou úplně vedle z toho, co se právě stalo. Nic. Tady je teď jeden obrovský problém a to se jmenuje nemám klíče. To je fakt jakoby úplně to jediný, co nám momentálně brání se dostat do té zlatý. Jo. Tak, hele, klíč. A ještě než tam vlezem, tak vyzkoušíme, jestli tady není ta jiná. A na druhé straně samozřejmě taky. Počkat. Je tam. Hele, bílý srdce, já si ho hned dobnu. A ještě nebudem používat. Tak budem používat. Takže jdem použít klíč. Deck of cards. No takhle, já si to vezmu. Jednou to použiju, máme tady tower a to je asi vše, co použijem, což je rozhození bombiček úplně náhodně do všech různých míst. Ale bobkoň. Nebo, další klíč. Tak, tam já samozřejmě nejdu. Ani do jedné z těch místností. Protože bych zbytečně mohl vyplincat klíč, ale jakože vážně úplně zbytečně. Protože na jedné straně bude určitě tajná. Tady teda. A tím pádem bychom se měli úplně v pohodě dostat do té dvouklíčkové místnosti. Jojoj. Au, to bylo jasný. Tohle asi nejhorší na Ipecacu. A to jsou právě tyhle ty pavouci, no, ale tak s tím nikdo nejspíš už nic neudělá. Tak, dobrý den. Jo. Yeah. To je dobrý. No. Tak peněz máme dost, to znamená, že obchod určitě budeme jako chtít. Já vlezu tudy, protože zároveň si tím odemknu a můžu tam když tak procházet, i když to zase tak super mega důležitý není. Damage, baterka, srdíčko, Tak, já si vezmu tohle všecko. Vezmu si i klíč. Tak. Tohle je mi jedno, v donationě máme nuly, protože to trošku vybouchlo. A tamhle máme bose, na kterýho se půjdeme podívat, ještě předtím než vlezeme sem. Kvůli srdíčkům a hlavně kvůli ďáblovi, kdyby jsme tam něco měli. Samozřejmě, když nevlezu do ďábelský, tak mám větší šanci na andělskou. Joj! Synthoil, tak ten si určitě vezmem. A lítání. A víte co, já si to lítání vezmu. Co, já myslím, že jo, já si ho vezmu. Takže hodně dobrý, teďkon my jsme si vzali úplně všecko, co jsme chtěli, tam máme jenom baterku, no vlastně jako myslím, 48 hours energy a teďkon se budeme podívat tady do týdletý, jestli tady něco nebude. Gupiskolár, ten já si vezmu, nemáme telepilulku, takže se nezraníme, což je určitě lepší a navíc jsme tady, což zase taková výhoda není. Tak, teďkon spojdem už do dalšího patra, trvá nám to celkem dlouho, ale já si myslím, že je to celkem jedno. Kostku si nechat musíme, protože chceme určitě potom rerolovat v čestě. Bylo by dobrý, kdyby jsme měli zdvojenou Jeru, ale to asi úplně nevyjde. Tak, máme tady tajnou. Mr. Mega? Teď si nejsem jistý, jestli to funguje i na Ipecac, ale vzal jsem si to.
Vážně si tím nejsem jistý. Jo, ale furt můžem, koukám, i když lítáme, tak můžem ničit. Tak, tady máme challengeovku, kterou otevřem. Větší šance na drop kartiček. To špatný není. Tak, ještě tenhle. Hotovo. Myslím, že to je docela ještě furt v pohodě, i když to stálo teda ten klíč, ale... To asi jedno. Tak, tam tajná není, já tam vlezu. Blue map, máme tady modrou mapku, kterou si vezmem. Tady to vyměníme a máme dva trinkety. Takže to je hodně dobrý s tím, že já se vrátím asi pro ten Swallowed Penny. Protože jako co jiného, že jo, nechat ho tam můžu, ale zbytečně ten efekt, když mě někdo trefí, takže vyhodím penízek, tak není úplně špatný. Je takovej prostě jako... Není to žádná špatná věc. Tak, hele, kartička, Wheel of Fortune. Tak, tebe rovnou odbouchnu, od tebe nic nechci. Ale... jo. Oh, Cricket's Head. Děkuji. Oh, bílý srdíčko, krása. Počkat, tady musím dávat pozor, musím rozbouchat tyhle ty šmejdoviny. Lemon Party, taky výborná věc. Máme tady Gertieho Juniora, který díky Lemon Party umřel. V podstatě instantně. Máme tady dvě soulovky, boxku a ďábelskou. V ďábelský máme klasický sortiment červených truhel. Kde jsou pavouci? Další pavouci. A jestli mi tam dáš ještě jedny, tak tě vážně nebudu mít rád. Ne, a soulovky. To bylo moc pěkný. Boxku jako takovou, tak ta je mi celkem na nic. Vezmeme si určitě dog food. Boxka mi sice dá klíč a nějaký ostatní věci, ale nemyslím si, že by to bylo něco tak ultra. Abych to kvůli tomu musel jako nějak používat. Tak. Nemáme tajnou a jsme... minimaš! Chci speed a i range. Ten speed se mi na tom líbí samozřejmě víc. Jinak Cricket's Head funguje na Ipecac. Nefunguje Mr. Mega. Teď už je to vidět. Tady máme nějakou záhadnou pilulku, což je speed down. Děkuji, ano. Tak, prásk, hotovo. Co vy? Vy jste tady hodně oškliví, všichni. Tak, penízek a tím pádem to tady pro nás úplně končí. Máme všecko, co jsme pozbírat mohli, máme jeden klíč teda. Ale to se určitě změní. Já se podívám, jestli tady ještě něco není. Nevím, co je tahle pilulka, mohl by to být Bombstar Keys, ale je to luck up. Takže... Vyzkoušel jsem a zjistil jsem, že ne, že to nebylo. O, bylo to dobře, luck up je prostě stát nahoru, takže to vůbec nevadí. Tak, kivky. Máme dost červených srdcí, na to, aby jsme mohli kšeftit s ďáblem. Ale klíč už se nám tady jeden nese, koukám. Tak, a můžeme tam jít rovnou do arkády. Protože máme dost červených srdcí na to, aby jsme dostali, hele, I've bag. No a ten může měnit. To si vemem, Capricorn, všechny staty nahoru. To určitě jo, to se mně líbí hodně. Tak. Tak, teď už na vás prdím. Máme tady telepilulku. A safety cap. Takže safety cap nepotřebuju, nechci, ani po ní nějak moc extra netoužím. Teďkonc mouchy budou mít asi docela dobrý rány, když nad tím tak přemýšlím. Takže kočička by se nám... To chci vidět. To už nechci vidět. Co je tohle? Speed up. To je bezva. A, počkat,
Prachy, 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 prachy. Co máme tady? Knížku! No, tak je zrovna Book of Shadows, jako asi nepotřebujeme úplně. No tak, hodnej. Lemon Party. Lepší nechám. Bouchni, abych na tebe pak nenarazil zbytečně. Tak, ne. Jak on věděl, že tam chci? Řekněte mi to, jak to věděl. Jak to mohl vědět? Hej, ty ksichte. Jeden pavouk, jeden pavouk. Vidíte to, jaký je to prudič? To je hroznej. Tohle chci. O, klíčku ke mně. Hodnej. To je telepatie tohle. Počkat, telekineze. Telepatie, jo, taky hezký, ale úplně to s tím nemá co dělat. Krampík. Co to posunulo? Hlava, ne, lamp of coal. Oni stejně vždycky doletěj. Takže se jim zvýší damage, proč ne? To já si nechám rád. Tak co máme tady? Tady máme zadek. On ještě stihl plivnout. To jsem si vůbec ani nikdy nepředstavil, že by stihl plivnout. Telepilulka, kolikátka, kejvky, tak to je v pohodě. Máme tady Gurdiase. To je jenom ten samonící, pokud se nepletu. Tak, health up. Máme srdcí dost, tak já to zkusím přerolovat. Hele, to je dobrý. Máme tady něco, co jsme neměli. Paralyzes, Lemon Party, 48 hour energy. To si můžeme vzít, protože jsme ještě neměli obchod, ve kterém bychom se mohli celkem i vyřádit, protože bychom chtěli stopwatch, který jako by fakt byl super. Jo, mimochodem, kdybychom měli Shielded Tears, tak bych to automaticky jako nechtěl. A tohle jsou broken. To vůbec nevadí. Best friends forever. Pilulky a boom. Stopwatch. Jo, výborně. Výborně. Takže máme další item, který jsme neměli, takže nám jich chybí 5. Je to super, takže už tenhle ten run je doopravdy úspěšný. Ať se děje, co se děje, křížkový šutr jako bonus. Akorát se asi nedostanu úplně sem. Tak. Ten stopoček zpomaluje, to je prostě super jako. Ale počkej, counterfeit. To je lepší. Are you wizard? Tak tu nechci, to je hnusno věc. Ale je dobrý, že ty stopwatch fakt zpomalujou vždycky, jako to je úplně jako nejlepší, co může být. Jo, tam jsme to celý vymlátili. Telepilulka, to nechceme. Zase telepilulka. Jem si Lemon Party, to je hodně dobrá věc. Tak, tady už nic, pokračujeme do dalšího levelu. Začínáme být hodně silný, ale maminku nejspíš nestihneme v časovém limitu, což je nám úplně ukradený, ale... Koukám, že stopwatch jako takový je fakt hodně silný item, ale fakt jakože ultra hodně. Protože jak se všechno zpomalí, tak mám samozřejmě větší šanci na to nedostat ránu, i když u mě nikdo neví a nikdy jo. Jo, počkat, my jsme o jednu to. To šlo. Tak, nebudeme používat bombu samozřejmě, to by bylo úplně zbytečný, máme tady greeda. Penízky, jeden penízek vždycky, to je ten counterfeit penny, jeden penízek má vždycky hodnotu plus 1. Chci! Daddy long legs, děkuji, jdu sem. Tohle nechci, ale nic jiného mi nezbývá. Jo, tak tohle bude drsný z Daddy long legs. Když bude nějaká pomalá potvora, tak on se na ní vyřádí fakt hodně. To je dobrý. Vezmeme si tady soulovku a mizíme třeba sem. Tady je super, že na ně to prostě funguje.
když je můžete trefovat jenom do toho mozku, abyste jim něco ubírali, ale... Jsem trošku přestřelil. Ale dost. Neporti se tolik. Máme dost klíčů. Aha, moment. Něco se děje. Trošku jsem se lek. Tak, máme tady Ghost Baby, který nechci. Takže budeme rerolovat. O, bouchni, děkuji, hodně bombiček, úplně na nic, ale hodně bombiček. To vůbec nic nestihli. Vůbec nic ty pavouci nestihli. To je dobře, to je dobře. Tak proběhneme to tudy. Jo, ono to je otevříno. Nebo vedle. Tak, máme doplněnou kostku. Tím pádem ještě to můžu celý zničit. A jdeme na Ghost Baby, který se změní. Bob Brain, výborně, kdybychom měli Pyromaniaka, tak bych to bral všema deseti, ale takhle ne. A určitě, ou! Oh. Takže to je dobrý. Vememe si Guppyho hlavu. A to můžeme i když tak pak měnit. I když nevím, jestli to úplně vystačí. Protože nevím, jestli tady bude tolik místností, i když nikdy fakt nikdy člověk neví. Tak, dobrý, musím říct, že docela čumím, že jsem nic z toho nevodemk. Tak. Bobek! Aha. To jsem neměl moc šancí. Cokoliv s tím udělat. Tak, co to tady máme? Best Friends Forever! To si vezmu. Určitě. Určitě si to vezmu a vezmu si i PhD. Tak, mezi tím tady budu někde hledat ještě tři penízky. Abych mohl když tak... Ale... Ty seš mi docela takový sympatický momentálně. Seš mi sympatický. Něco mi dej. Mám luck up, tak nedělej máňu. Děkuju, to jsi mohl nechat. Máme tady Double Trouble. Tak, prásk, máme tady tajnou. Faith up, vezmu, určitě. A nechám si určitě Counterfeit Penny. Bombička. Tak. Dobrý, to... Nic jsem nevodem, předtím, když jsem tam lítal jako hovado a teď tam prostě musím šupnout. Tak, já zkusím vyměnit kočičku. Book of Secrets. Tak to se nám moc nehodí. Úplně na nic, ale dobře, nedá se svítit. Takže, teďka půjdeme na... Ty vole, tohle je... Tohle měli vyřešený v druhém Isaacovi trošku líp, protože když jste lítali, tak jste nemohli použít klíč na tohle. To tam teďko není, takže... Počká, to je dvakrát Grody Juniora, už jsme tam měli. A oni jsou teď takový trošku neškodný, no. Teda pokud mě nedoženou. Ale to se jim moc nepovedlo. Help up a luck up. O, já si myslím, že je to celkem jedno, že můžeme v pohodě pokračovat. Máme faith up, ale pochybuji, že nám to nějak pomůže. Dolů, rychle. Ale my se tam stejně dostaneme, takže je mi to celkem jedno. Takže uděláme tohle. Máme tady krásně tajnou. Vylez. Ještě ne, teď. Baterie. Je dobrý o ní vědět. A už máme penízky. Tak, to teda brzo, ale nevadí. Oh. Jej. To jako ten pavouk mu dal jako přes půl života, jo, to bylo dost hnusný, proto chci kočičku. Jeee, to je bezva. My nepotřebujeme ani klíč tady, my se tam můžeme v pohodě proplížit. Ahoj. To jsou ty magnetické střely. To vážně ne, vážně ne. Tak. Jdeme to teda vyměnit, i když bychom se mohli podívat nejdřív sem.
Tady není nic zajímavého, možná klíč, ale zatím ne. Zatím to nepotřebujem. Jdeme sem, vyměníme. Ten je docela dobrý. Já si ho vezmu, Vezmu si malýho hontíka. Tak, a teďko se jdeme podívat ještě sem. Možná, kdybych to rolnul, takže bych mohl dostat kočičí item. Ale, já si vemu česky, protože je to prostě... Rána navíc, no. A to bohužel platí. No bohužel, mě to nevadí momentálně. Jo, mimochodem, vlastně, to jsem pokazil. Máme malýho honta, ale vlastně máme best friends forever. Což znamená, že bude dávat hrozný rány. Hrozně velký rány hlavně. Oho. Tři mouchy zabily, ne, dvě mouchy zabily Pina. To je moc pěkný, to se mi líbí. Magician. Naváděný střely. Proč by ne, to zní jako sranda. Tak, máme tady zase evil srdce, s tím, že tady máme Empress. Beru, ježiš. Jak to vypadá? O, to není zas takový průšvih, ale nevezmu si to. Úplně zbytečný by to bylo totiž. Tak, jdeme nahoru. Ale nehrajte si na mě, jo, hlavně. Protože já tady házím ipekak. Teď přemýšlím, jestli někde, my nemáme žádný item nikde. A jsme v nekropoli dvojce, takže by to bylo dobrý, kdyby jsme nějaký našli. Ale to se samozřejmě nemusí vůbec stát. Zase Empress, takže si ho nechám. Tak. Tak to taky celkem šlo. Nemáme naše skeletony. Luck up, já si vezmu. Tady máme tajnou s černým srdíčkem, já si ho vezmu. Neprůď. Tak, ještě mě napadlo, že tady jsou lepky, ve kterých teda nic nebylo. To je škoda. Tak, tohle si vezmu, nevezmu, aha. Takže pro nás už mamaníka, no. Ne, tohle mě prostě trefí z vrchu se to bere strašně divně. Ale máme tady ďábelskou, ale. To je docela dobrý, ale vezmeme si samozřejmě Polaroid, to si vezmeme rovnou. Tam máme knížku, která je nám úplně na ní, takže to vyměníme. A já myslím, že to můžeme vzít. Vypadáme dost drsně. Hodně drsně. Je nám to na nic, ale vypadáme drsně. Tak, půjdeme dolů, tam je víc tajných. No to on jako sprintoval už směrem ke mně, jo, tohleto. Tak se tam plahočil. Tak, tady máme křížkový šutr. Tam je bombička v podstatě jediná využitelná věc. Small rock. To si vezmu místo counterfeitu. Potřebujeme dostávat penízky za to, když rozbijem šutr. No neberte to za ty prachy. Ale, klíč. Aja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 j
mohl. A vystřelil po mně potvora. To se mně nelíbilo moc. Hele, jdeme sem. Takže tady je úplně jasný, co se stane. Tady budeme rerolovat jako šílený. Protože jako jo, to jo. Goathead si nevezmem, to je úplně zbytečný. I když mi to bude stát celý jedno srdce, tak mě to prostě vůbec nevadí. Potřebuje moc rerolovat.
Tenhle, are you wizard? Tak to si, budu to klidně wizard, nebudu. Ale mě jde o ty itemy, které tady můžou být. Dead cat, tu už nepotřebujem. 1+1 je nám taky celkem na nic, takže jdeme zase pryč. Se tohle je zvláštní, že jsem nedostal ránu, když jsem vylítával ven. Nevím, jak se mi to povedlo. Ale nedostal. Jo, tady je peněz. To je fakt dobrý, ale tohleto. To Small Rock je hodně dobrý trinket. Teda minimálně na peníze je dobrý. Ale, počkat. Hihi, puf. Cartridge, nechci cartridge. A tamhle je tajná. Bobák. Oh, tady budeme rerolovat. Protože tady může být one up. Který my ještě nemáme. Tak, dobrý. Počkám, my jsme už využili, jo, už jsem využil. Počkám, tady je srdíčko. Memo. Číčo. Jako číča je teď hodně dobrá, jako jo. Obzvlášť, když bude dělat to, co má. Penízek. Ten zase tak dobrý není. Dobrý. Tak, tohle musím odbouchnout mimo. Tak. Jako se stompy je to fakt dobrý, no. To. Au, blbec, nevšiml jsem si, že je to ten divnošutr. Ale koukám, že my jsme si zase sebrali to srdíčko, takže je to jedno. Tak, tady už teda na nás nic moc nečeká, jen to, že půjdem sem a vyměníme, máme tady lopatu. Kterou vezmem, použijem a vede bohužel jinam, takže nebo do dalšího patra, takže ji určitě nevyužijem. Tak to srdce necháme srdcem. Tak tady teď se nebojím, že by se ke mně dostali. A i ta hudba je pomalá, to je strašně divný. Dobrá. To se mně líbilo. Ano, to se mně líbilo. Jako moucha má všechno na jednu ránu, to je moc hezký. Baterka, baterka. Dvě baterky. Tak super, tak tu nesmím hlavně ani jednu teď využít, protože půjdeme na bose. A... ten nám dá vlastně, jakoby dá se říct, poslední dobití a pak můžeme ještě dvakrát to zkusit. Takže to jako určitě. A plus bílý srdíčko, který je nám celkem ukradený. Tady máme padlého Folna, ten nestih nic, zkrátka. Já si ho vezmu, vemu si do Shadow, vezmu si i tady ďábelskou, vidíme, jestli v ní bude něco zajímavého. Goathead, Pandora. Pandora nevím, co dělá. Dva itemy. Tak, teď by se tady pěkně rerolovalo, jenomže tady nám nemůže padnout v podstatě nic, nebo nic, počkám, kouknu se, nemůže. Takže já si vezmu Steers Up, vezmu si Roid Rage, což je Speed, tady máme další Speed a tady máme Lemon Party, který se mně dost líbí. Protože je dobrý třeba proti Blue Baby nebo Isaacovi a tak dál a tak dál. Teďkonc jdeme vyměňovat tuhle věc. A pytlík, ty vado, zrovna s prachama. To moc nepotřebujem. Potřebujem one up. Který teda bych byl moc rád, kdyby padnul. Pokud se napletu, tak tohle je to Cursed Eye. To nevím, co by s Ipekakem dělalo, ale bylo by to nejspíš asi zajímavý. Jo, prachy sbírat nemusím. Mám jich dost. Tak, dobrá. Objedem poslední pokus. One up! To si děláš prču! Ah, super! Tak to je úplně neskutečný! Tak už máme dvě věci v jednom ranu. No ne, kecej. To je hodně dobrý. Tak tohle...
hodně super. Nečekal jsem, že to bude až takhle dobrý. A teď už vím, že jo. Ta hudba je divná. Ta hudba je vážně divná. Tebe nechám, tebe tady nechám ještě. Kdyby náhodou. No, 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 no. Výborně, tak jsem vůl, zase jsem jim naběh. Co se dá dělat, co se... To je neskutečný fofr. Fakt neskutečný, ale... Co se tady děje, absolutně nechápu, ale líbí se mi to. Tak, tajná, jsou tady bombičky. Jo, za celou dobu nedostaneme one up. A teď... Nezlobím se. Ani náhodou. Vůbec se nezlobím. Nemáme tady nějaký předmět? Nemáme tady žádný předmět. Tak, co máme tady? Left hand? Ne. Bohužel levá ruka se úplně do česty nehodí. Tak. Haleme se, podívejme se. Tak, křížkovej šutr nikde nevidím, takže to ani nebudu obíhat. Střelíme si sem. Tady máme další mouchy a já se jdu podívat tady do tohohle. Čtyřka. Nevím, co to dělá, nebudu to dělat, protože by mi to mohlo zkazit ran a to já vážně nechci. A jinak oči jsou stejně rychlí. Tak. To celkem šlo. Ten instant byl velmi zajímavý. Mouchy, asi 6 much do toho nalítlo a zemřelo to hrozně. Tak, co my tady teď budeme dělat? Jdeme přes tuhle dvojku třeba. Tak, penízek. Co to tady máme? Two of diamonds. Nemůžu už jich mít víc. Tak tudy nejdu. Jo, tyhle mají vlastně ty naváděný. Který nám nic moc teda jako asi neřeknou. Protože k nám ani nedoletěj. Tady nic, takže jsme šli zase blbě a to jsem se vydal jednou netradiční cestou. Tak, peněz tady se válí doopravdy dost, nebudu to moc počítat, to asi bych ani nespočítal. Hele, ahoj, ty mi něco dáš pěknýho, ty mi můžeš dát Transcendence, dáš mi ho, ty bys byl ultra drsnej týpek. Ne, dal jsi mi health up. No to nevadí, můžeme tady když tak měnit, to jako si myslím, že bude asi ten nejmenší problém. Je, srdíčko. Monstro jedno umřelo, i bez animace, viděli jste to. Poprvé, co se něco takového stalo. A nemohl jsem se hejbat, dobrý, už můžu. Asi to trošku hra nepochopila. Jak se to mohlo stát. Což se přiznám, že já kytera nemám moc ani páru, ale... Oni ty mouchy jsou hrozně silný, takže speed up. Ještě rychleji lítáme. Můžu tady vzít penížky, aby jsme měli zase 999, ne 999. A kdyby jsme mohli, tak bychom je určitě měli. Tak, co máme tady za tajnou? Prachy. To je mi celkem... Jak se mi to povedlo? Nevím. Ale trefilo mě to, což je škoda. Tohle není vůbec zlý. Tady si můžeme když tak... V podstatě i doléčit, by se dalo říct. To není zlý. A tohle funguje jenom s ipekakem, anebo když jste hodně opatrný při lítání, ale opravdu hodně opatrný. Dobrý. Tak tady ještě jsou prachy nějaký. Hmm.
Tady bych v podstatě mohl asi zůstat a furt hrát. Aha, tak ne. On to zjistilo, že by byl moc dobrý. Guppy Stale? Ano, děkuji. Do česty, neskutečná věc. Protože se nám bude spawnovat víc truhliček. A to doopravdy jako chceme. Obzvlášť teda v čestě. Tak, teďkonc půjdeme ještě jednou, se dobijem tady. Truhlička. O, jak by tohle fungovalo? To vypadá větší, ale nemá to na to zjevně žádný efekt, jenom asi deformace. Nekoukal jsem na to moc. Tak. Tohle si vezmu. Protože z toho lítají pavouci. Takže by to mělo být opravdu zase o něco jednodušší. Ale nejsem si jistý, kdy úplně. Jestli když mě trefí, nebo po konci vždycky. Vážně netuším. Nemám nejmenší tušení. No, ještě jedna moucha. Ha, srdíčka. Tak, ty vážně nechci. No ty mě budeš zpomalovat, když jsem tě zpomalil, jo. Jsi docela hajzl. To můžu dělat já, ne ty. Tak, mouchy, koukám, že už zaúřadovali. Tohle byl asi nejrychlejší izák zatím. Myslím si, že jo, že jsme takhle rychlýho ještě neměli. Ale tak... Jo, tak proč by ne, proč by ne. Tak jsme tady, Curse of the Blind, výborně. Takže já si to pozbírám. Uvidíme, co tam bude. Zatím všechno do spacey, tak, do spaceu, takže super. Mimo tohodle. Tak. Takže vážně, tohle je asi to nejhorší, co jsme mohli dostat. A jdeme to vyměnit. Ouija board, spectral theory, dead bird a scissors. Takže zase tak dobrý to není. Tak, my tady něco máme. Steam sale většinou teda, nebo to může být 25ák. Nebo cokoliv podobného, bohužel. Co mi to je? No to jsou ty spektrály, jo. To nevím, jak úplně funguje s Ipecacem. Ale nejspíš asi jo, když to tam je. Hele. Libra. Co to do prčic je? Cože? Chocolate milk? Musím hodně klikat. To je prasárna, to říkám na rovinu. Máme tady dva předměty. Jedna z toho je Monstro Slang. Co to do prčic je? Bob's Curse, Poison Bomby. Tak to nedáš, adversary, to nedáš zkrátka, jako. Co je tohle? Thunder Tides, Hell Time Speed Down, ale máme Stompíka, no. Tak tady byly Scissors, co to máme tady? Polyfema. Ok, dobře. Tady máš Blouté, ještě něco. Tak tohle je Butterbean, hele, může měnit, super. Au. Oni nemají ani životy už. Ty ještě žiješ? No. Já si teď nedokážu představit, jaký rány musí dávat ty mouchy. Jo, když je to dvojnásobek tý mojí, to asi bude dost, jako. No nic. Ale zas trefím pavouky. S tímhle. I tohodle velkýho. Tak jdeme měnit Butterbean. Neboli naší prdící fazolku. Rimming Speed. Dobře. Vypadáme teda ultra ďábelsky, a tak to mě nikdy nevadilo. Ahoj Jasku.
dvojitej gurdík. Tohle by byla hodně nepříjemná místnost, ale vážně hodně. Tohle není ani fair snad. Hele. Něco. Experimental treatment. Všechny staty, ale pak se ještě změní. O, oh, z tohohle není nic, bohužel. Tajnou najdem. Aha, pozor, my střílíme už dost daleko. Baterka. To je dobrá věc. Určitě. Jenom musíme zas najít nějaký předmět. Třeba tady. Líč. To ale nevíme, že jo, samozřejmě, co to je. Takže máme s tím obrovský problém. A... tak. Dobrá, takže to je vše. Tím my jsme skončili. A myslím si, že tenhle ten run byl neskutečně úspěšný. Tak, zabijte ho. Taky bylo celkem rychlý a nám zbývají 4 itemy. Transcendence, Candle, Sacred Heart a Godhead. Tenhle ten run se mi hrozně moc líbil. No nic, já doufám, že vám taky a my se uvidíme samozřejmě u další epizody ze hry The Binding of Isaac Rebirth. Budeme mít klasický item hunt, takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau!